Vítejte v krajině mnoha krás a mnoha tváří. V krajině tajemné, zasněné a okouzlující. V krajině, jejíž jedné části se přezdívá Severočeská riviéra a ta druhá je nazývána Máchovým krajem, na Českolipsku. Spolu s námi se proletíte nad rozlehlými lesy a hlubokými skalnatými roklemi, nad skalními vyhlídkami, tajuplnými hrady i jásavě se třpitícími hladinami rybníků, pohledem ptáků poznáte místa, kudy chodíval nekorunovaný král všech romantiků Karel Hynek Mácha. V první části našeho 5dílného cyklu nahlédnete do kraje dávných sopek, k vrcholům Českého středohoří. Startujeme z Českolipského letiště. S naším malým sportovním letadlem poletíme rychlostí 190 km za hodinu ve výšce 150 až 300 metrů nad úrovní terénu a vy tak budete mít jedinečnou příležitost poznat Českolipsko tím nejkrásnějším pohledem z nebe. Nad poli a pastvinami se blížíme k České Lípě. Při pohledu doprava můžete vidět kuželovité vrcholy Českého středohoří. Vlevo se špičatí kopce Ralské pahorkatiny. Přímo pod sebou máme cyklotrasu Písečná. Ta je sice se svými 2,5 kilometry nejkratší českolipskou cyklotrasou, ale díky otevřenému terénu nabízí cestovatelům nádherný výhled do kraje. Nás zavedla přímo do České Lípy. Při pohledu vpravo zahlédnete na vrcholku kopce Špičáku stejnojmennou rozhlednu. Pro veřejnost je sice uzavřena, ale když se k ní někdy vypravíte na kole, můžete si vyzkoušet single-trackovou trasu, která se pod svahy Špičáku nachází. To už se ale vznášíme nad Českou Lípou. Dějiny tohoto historického města jsou spjaty se šlechtickým rodem Ronovců, kteří zde na přelomu 13. a 14. století vystavěli na vyvýšenině mezi divokými rameny řeky Ploučnice vodní hrad a v jeho blízkosti založili počátkem 14. století město. Hned od svých počátků se Česká Lípa slibně rozvíjela. Dařilo se zde řemeslům, jako bylo především hrnčířství, tkalcovství, soukenictví či cínařství. Město se rozrůstalo a vznikla četná předměstí, která měla i své kostely. Jak šla staletí, Česká Lípa prošla nejrůznějšími proměnami. Dnes vidíme moderní město, které svým obyvatelům dokáže nabídnout to nejlepší k prožití kvalitního života. Historie však odtud nezmizela. Stačí se podívat vlevo a spatříte například věž gotického kostela svatého Kříže, vykukující z hustého stromoví. Areál středověkého hradu Lipí, kolem něhož vyrostlo historické centrum města, anebo barokní kostel Narození Panny Marie, vystavěný na počátku 18. století. Do České Lípy se během našeho 5dílného cyklu ještě vrátíme. Teď ale míříme dál, a to přímo nad někdejší sopečné krátery Českého středohoří. Pod sebou i kolem sebe vidíte krásnou krajinu, které hájky a remízky dodávají osobité kouzlo. Jako bychom ani nebyli v bezprostřední blízkosti moderního města. Blížíme se k obci Horní Lipchava, rozložené v údolí říčky Lipchavy. Po pravé straně se zatřpitily modravé hladiny manušických rybníků, které jsou přírodní památkou chránící vzácné vodní a bahenní živočichy a rostliny. Přímo pod sebou vidíte Vinný vrch, na kterém se v hustém stromoví ukrývají pozůstatky hradu Klinštejna. Vlevo pak zámek Horní Lipchava, který si do dnešních dnů zachoval téměř nezměněnou renesanční podobu, jakou měl za éry rodu Wartenbergů. Pozornost si zaslouží i barokní kostel svatého Jakuba Většího, který díky svému umístění na návrší v centru Horní Lipchavy tvoří nepřehlédnutelnou dominantu obce. Letíme dál nad údolím potoka Lipchavy, nad krajinou, která je doslova stvořená k cyklovýletům a turistice.
Kopce tady nejsou příliš vysoké, takže výlet s přehledem zvládnou i ti nejmenší. Stačí se vydat po některé z cyklostezek anebo značených turistických tras. Na každém tom kopečku navíc čeká malá odměna v podobě krásného výhledu do okolí. My z letadla máme ovšem ten výhled o mnoho hezčí. S přehledem dohlédneme až na obzor, kde se tyčí čedičové kužely Lužických hor. A tak trochu zvědavě můžeme nahlédnout i do dění ve Wolfarticích. Věděli jste, že tato obec existovala už v roce 1281? Tehdy patřila Závišovi ze Stružnice, zakladateli rodu Klinštejnů, nad jejichž polorozpadlým sídlem jsme před chviličkou prolétli. Teď se z výšky můžete podívat na kostel svatého Petra a Pavla, který byl přestavěn ve stylu rokoka. Z dálky viditelná je i středověká tvrz, která sice veřejnosti přístupná není, ale zcela jistě k ní zamíří nejeden návštěvník Wolfartic. Součástí Wolfartic je i Nová Ves, která do psané historie vstoupila roku 1623. Před námi se začíná rýsovat zástavba Nového Oldřichova. Je to obec starobylá, v jejímž okolí se České středohoří stýká s podhůřím Lužických hor. Jejich vrcholy ostatně vidíte sami, stačí se podívat kolem sebe. Nový Oldřichov je obcí plnou zeleně, lemujího kopce s vyhlídkami, které jsou častým cílem procházek místních obyvatel. Velmi zajímavý je také barokní kostel Povýšení svatého kříže v místní části Mistrovice, nad kterým právě prolétáme a který byl na Malém Návrší postaven v první polovině 19. století. Nad Novým Oldřichovem jsme se prudce stočili k jihu, protože v této části našeho výletu nás zajímá České středohoří a sídla v něm rozložená. Přímo pod sebou můžete nahlédnout do útrop kamenolomu nebo zkontrolovat, jak si vede nová vegetace na místě vykácených částí zdejších lesů. Jeden pohled věnujeme velkému rybníku, kolem kterého vede značená naučná stezka seznamující turisty se zdejší faunou a flórou. Mrkneme na třpitivou hladinu černého rybníka pod svahem Dvorského kopce a pohledem vpravo přehlédneme Velkou Bukovinu a už je tady Žandov. Poprvé vstoupil do historie v roce 1273 a už v polovině 15. století byl Žandov povýšen na město. Patrně současně se vznikem Žandova byl postaven i kostel svatého Bartoloměje. Jehož dnešní podoba je výsledkem barokní přestavby z roku 1775 a nad nímž právě letíme. Nad Žandovem jsme se znovu stočili vlevo, abychom si prohlédli Horní Polici. Je to obec nevelká, přesto velmi zajímavá, s půvabnou okolní krajinou a zajímavou historií sahající do roku 1273. Jako první vám padne do oka překrásný barokní poutní areál kostela Navštívení Panny Marie. Tato národní kulturní památka se tyčí na ostrohu nad Ploučnicí na místě starodávného kostelíka. Málo kdo z poutníků ale možná tuší, že ještě dříve tady byla svatyně staroslovanského boha Svantovíta, která sloužila i jako obětiště.
Naproti poutnímu kostelu stojí zámek, který byl v barokním slohu postaven na místě starého dvorce. A přímo mezi těmito dvěma památkami zahlédnete vzácnost třetí. Kamenný klenbový most přes řeku Ploučnici. Při přeletu nad Horní Policií jste si určitě povšimli i koupaliště, kde malí i velcí návštěvníci najdou travnaté pláže, dětské hřiště a dobře fungující hospůdku. Pomalu se blížíme k obci Stružnice, lépe řečeno prolétáme nad její místní částí Jezvé, která je jednou z nejstarších vsí na celém Českolipsku a které vévodí překrásný kostel svatého Vavřince. Ten byl postaven podle plánů slavného barokního architekta Anselma Luraga v polovině 18. století. Řeka Ploučnice se tady klikatí a utváří meandry, kolem kterých je zástavba Stružnice rozložena. A když se rozhlédnete kolem obce, podle zelených pásů rozdělujících pole a pastviny můžete naprosto přesně spočítat, kolik přítoků řeka má. Za Stružnicí jsme se opět stočili k jihu, abychom poznali celý katastr této obce. Pod námi se znovu zaleskla hladina Ploučnice, kterou bezesporu znají mnozí vodáci. Však také na jejím toku najdou hned několik půjčoven lodí. Podívejte se pod sebe, jak se Ploučnice krásně klikatí. Není v těchto místech nějak korigována a přesně to dodává na kráse celému jejímu okolí. Vlevo si můžete všimnout rybníků, které se rozlévají v jihozápadní části katastru České Lípy a které jsou oblíbeným místem rekreace a vodních sportů. My ale letíme přímo k jihu, kolem Nižské hory, k místní části Stružnice Bořetínu, který je pozoruhodný tím, že velká zahrádkářská kolonie ve svahu nad ním je rozlohou větší než samotná vesnička. Však posuďte sami. Kolem zalesněného úbočí vrchu Kozel jsme se přiblížili nad Kozly. Obec, kterou možná znáte jako dlouholeté místo bydliště bývalého disidenta a politika Jiřího Dienstbiera. Z výšky to tak nevypadá, ale hřeben tvořený kopci Kozel a Kolný je poměrně příkrý. A jak to poznáte? Stačí se podívat vpravo dole na skalnaté remízky, které rozdělují terasovité pozemky a také za sebe na kozly usazené ve svahu onoho hřbetu. A pak vás možná i napadne, že Kozel a Kolný jsou dost možná poslední kopce Českého středohoří, které jsme na svém výletu po Českolipsku mohli vidět zblízka. Protože teď už se ponoříme do krás, které může nabídnout jen a pouze Kokořínsko, neboli Máchův kraj. Jako první nás vítá okolí obce Stvolínky. Škoda, že s letadlem nemůžeme slétnout trochu níž mezi stromy hustého lesa. Mohli bychom totiž objevit skalky, které se v něm ukrývají, anebo vodopády v kaňonu Kolenského potoka.
Pohled na třpitící se hladiny rybníků u Stvolínek je ale také poutavý, stejně jako siluety Vlhoště a Runova v dálce po levé straně. Ještě se sem podíváme v jednom z příštích dílů. Teď nás čekají Kravaře. Najdeme tady celou řadu zajímavostí. Snad nejvzácnější je památkově chráněná historická zástavba jak v Kravařích samotných, tak v jejich místních částech Janovice a Rané, které při příletu do obce vidíte vpravo. Možná jste ani netušili, že právě v Kravařích stojí jedna z největších roubenek v Čechách – Bísecká rychta. A že takzvané stodolové hradby jsou nejen zadními zdmi stodol, ale zároveň i opravdovým opevněním táhnoucím se podél Bobřího potoka až ke kostelu Narození Panny Marie. Pohled na Kravaře je zároveň naším dnešním rozloučením. Smutní ale být nemusíte. Opouštíme České středohoří, abychom se vydali vstříc krásám dalším. Čeká nás totiž Kokořínsko, Máchův kraj. Díky jehož pozoruhodnostem je okolí České Lípy velmi vyhledávanou turistickou destinací. Tak tedy nashledanou u další části naší série, která bude tou pravou cestou do srdce Máchova kraje.